Tak, já vás tady všechny vítám. Mé jméno je Josef Mlích. Jsem jeden z lidí, který organizuje tady tu konferenci. Kdybyste mi chtěli napsat, tak mám e-mail josefmlich@open.org. Můžete mě najít na Twitteru, na GitHubu. Mám nějaký blog. A rád bych vás tady přivítal na téhle konferenci za spolek. Rád bych vám i řekl něco málo o spolku. Spolek OpenAlt vznikl před spoustou let. A aby jsme mohli pořádat konference, spojili jsme se my kluci z Open Mobility s klukama z Linuxu v Brně, kteří pořádali LinuxAlt. A děláme tady tuhle konferenci, tohle je 16. ročník konference. Jinak děláme každý třetí pátek v měsíci, když není COVID, teď jsme párkrát vynechali srazy v Brně. V Praze to teda děláme srazy i v Praze, ale tam to nejsou pátky, ale je to jindy a většinou na našem webu openalt.org je nějaká zprávička nebo na ABC Linuxu se často objevuje zprávička. A my bychom samozřejmě byli rádi, kdybyste dělali srazy openaltu kdekoliv jinde, ve Zlíně, v Budějovicích, v Radišti a prostě ve vašem městě, odkud nás teďka sledujete, tak když budete chtít uspořádat sraz, který bude openalt, dejte nám vědět. My ho strašně rádi zveřejníme a budeme rádi, když budou vznikat naše lokální komunity v různých městech. A staráme se o různé věci nebo zaštiťujeme různé komunity tady v České republice, konkrétně L10N, což je zkrátka localization. A spravujeme stránky linuxmint.cz, mozilla.cz. Teď se koukám, že mi vypadla stránka linux.cz, ale tu taky zaštiťujeme. A sami o sobě provozujeme agregátor webu Planeta, kde se snažíme agregovat zajímavé, většinou technologické blogy, které jsou nezávislé. A pokud byste tam chtěli něco přidat, tak máme tam odkaz na GitLab, stačí udělat pull request a objeví se tam nějaký další váš zajímavý blog, který sledujete vy. Chudák tučňák, tady spadlo. Jinak pro spolkové účely provozujeme maily, provozujeme Nextcloud, takže pokud se stanete členem, tak můžete a budete nám pomáhat třeba tady s tou konferencí, tak můžete získat přístup k tady těm zdrojům. A co dál? A samozřejmě je důležitá ta konference, co děláme, a ta by se neodehrála bez pomoci našich partnerů v čele s Red Hatem. A tady ta platforma, na kterou se teďka koukáme, se jmenuje Big Blue Button a provozuje ji WebMeeting, takže díky. A potom je tady spoustu dalších partnerů, vy jste si určitě přečetli dřív, než to já řeknu. Konference by se neodehrála bez tady našeho core týmu, kde je Jarda, Michal, Ondra, Michal a já, a kde se snažíme tady tu konferenci dělat v podstatě půl roku dopředu. Děláme to ve volném čase a je to spoustu, spoustu práce. A budeme rádi, když nám s tím pomůžete, když si najdete čas. Většinou nám pomůžou i drobnosti. Já nevím, jestli jste teďka sledovali poslední týden zprávičky na sociálních sítích, tak já jsem to tam minulý týden naházel a potom jsem si s hrůzou přečetl, jaké překlepy jsem tam všechny měl. Takže jako někdo, kdo by byl schopný zkontrolovat gramatiku a udělat copywriting ve chvíli, kdy to je potřeba, to bych prostě za to skoro i platil zlatem, kdybych nějaké měl. A co na konferenci uvidíte? A takhle nějak vypadají naše témata a s tím, že největší prostor tam zabírají samozřejmě naše tracky, ale,
ale vidíte, že konference je o Linuxu, o licencích, o bezpečnosti, o programování. Častokrát je tam PinePhone, o kterém dneska určitě uslyšíme. Prostě těch témat je hodně a my se snažíme jakoby propojovat ty komunity. Děláme to kvůli tomu, že když se potkají lidi, kteří se věnují třeba tomu vzdělávání té výuce, s lidma, kteří se věnují programování a s lidma, kteří se věnují bezpečnosti a s lidma, kteří se věnují zpracování dat, nebo naopak jsou to lidé, kteří vytvářejí ty zdroje dat ze státní správy, tak my věříme, že z toho vzniknou zajímavé vztahy, zajímavé kontakty a prostě bude to strašně super. A takže to je jakoby jeden z důvodů, proč to děláme. A takhle to na programu bude vypadat trošku graficky. A to jsou reklamní obrázky, co nám poslali přednášející. Vidíte tam OrgPad, který byl včera. Vidíte tam nějakou laboratoř na ČVUT, co nám představoval včera Pavel Píša. A vidíte tam Brno Legal Hackers, kteří měli přednášku rovněž včera, ale dneska uslyšíte Michala Rybku, který tady na fotce drží anténu a honí signál těch jejich balónů meteorologických. A myslím si, že dneska byla přednáška pod menu, kterou bude mít Pepa Jebavý. A já budu mít přednášku o Nemo Mobile. To tady můžete vidět tady v tom setupu, co tady mám. A potom bude nějaká přednáška o Maria Slide Deck, herní platforma od Valve, na které běží Linux. Nevím, jestli už byla nebo ne. Takhle to vypadá, když se podíváme na celý program. A teď jsme v tracku 3, který se zabývá těmi mobilními technologiemi, navazuje na tu tradici té konference Open Mobility. A máme tady velký zelený track, nebo místnost týkající se otevřeného softwaru. A máme tady několik přednášek na téma komunity a data. A tady, jak jsem říkal, je to honění meteorologických balónů, dotkni se vesmíru. A tou modrou barvou je nějaký IoT nebo Do It Yourself track, to znamená je ten track věnovaný těm baslířům. A protože to je taky jako jedna z těch zajímavých věcí, že si můžete udělat něco sami na koleně doma, nebo nejenom na koleně, ale může to vypadat i profesionálně. A ostatní to můžou zkusit replikovat a všichni z toho můžou mít prospěch. A potom samozřejmě nějaká bezpečnost, kde teď vidím, že tam tady mám chybu, Jakub Lenz se omlouval, že někde v Portugalsku a že má problémy s internetovým připojením v době své přednášky, takže to musí odřeknout. Asi vydržel na té party trošku díl než mi ostatní, tak se dostal až do Portugalska. A jinak tady máme zajímavé přednášky na bezpečnost a soukromí, třeba jak se dá provozovat Mastodon. Tak, a co potřebujete vědět z těch praktických věcí? A záchody asi víte, kde jsou, heslo na Wi-Fi vám taky nemusím říkat. Prosím, udržujte pořádek, aby jsme měli zase tohle skvělé místo, kde všichni to sledujeme, tu konferenci, a aby jsme mohli i příští rok, kdyby se nedej bože stalo, a nemohli bychom se sejít zase nějak společně, ale museli to mít doma, takže nenaštvěte manželku. A co se týče obědu, tak každý sám samozřejmě. A během obědové pauzy máme slíbenou živou hudbu, kde slečna paní měla prezentaci včera. A dneska teda předvede i praktickou ukázku, bude nás bavit svojí hudbou, což je super, takže máme i nějakou kulturu, což patří těm tématům OpenAutu. Dlouhodobě se to snažíme tlačit a svobodnou tvorbu. A jinak je tady soutěž Capture the Flag, kde máte prolomit nějaké zabezpečení serverů a dostat se k vlajce,
ať už to znamená cokoliv. Kluci slíbili, že odpoledne budou ukazovat řešení těch úkolů, co tam jsou, které probíhaly už včera. A nevím teda, na kolikátou hodinu to mají nachystané. A pokud budete chtít potřebovat mluvit, což já bych byl rád, kdyby jsme se si povídali, tak asi budu muset poprosit ještě Michala, jestli by mi to nenastavil. A mu asi napíšu, ale abyste mohli mluvit, tak teďka máte u své ikonky sluchátka, tak musíte jakoby se odpojit, kliknout na ty sluchátka uprostřed pod slajdama a potom se znovu připojit s mikrofonem. Když budete mít mikrofon a nebudete potřebovat mluvit, tak se prosím stlumte, vypněte si kameru, když zrovna nemluvíte, nechcete mluvit. Budeme rádi, když nám dáte zpětnou vazbu a budete hodnotit přednášky, když se podíváte do programu, tak u každé té přednášky je tam palec nahoru, tak když na to kliknete, tak tam můžete vyplnit tu zpětnou vazbu. Budeme taky strašně rádi, když budete psát na sociální sítě, napíšete do blogu o tom, jak se vám konference líbila, co jste se dozvěděli a prostě budete šířit povědomí o tom, že nějaká takováhle akce probíhá a že něco takovéhohle děláme. A pro chat, pro dotazy můžete samozřejmě používat tady ten chat v BigBlueButton. BigBlueButton je tady ten software, co používáme pro streamování. Kromě toho máme místnosti na Telegramu a Metrixu, zase je odkaz na webové stránce, kde můžete pokládat dotazy organizátorům napříč místnostmi. Takže nebojte se, komunikujte, budeme jenom rádi. Jinak mi zbývá popřát vám, abyste si to užili. A teď se pustíme do tracku, který tady mám na starosti já. A to je Open Mobility. Navážeme někde, kde jsme skončili loni. A v tuhle chvíli to bude přednáška Pavla Machka o Linuxových telefonech. Celý ten track je zaměřený na nějaké alternativní systémy. Vidíte, že já tady mám PinePhone, mám tady Nokia N900, z Nemo Mobile, mám tady Android E, mám tady BlackBerry Q10, vývojářské zařízení, mám tady Yolu. A prostě o tomhle si teď